Marek, ukáž nejlepší hráč z Team Red Wheels. Jak se ti hrálo dneska? No, bylo to těžký vzhledem k tomu, že jsme vedli asi jenom první střídání a pak jsme dostali 3 góly a celý zápas, když jsme jen utahovali, tak to nebylo úplně příznivý. Povedlo se ti dneska něco extrémně, měl jsi nějaký gól nebo nějakou asistenci třeba? No, měl jsem právě ten první gól, který nám zajistil vedení asi 20 něco vteřin. Ale důležité je, že jsi nabudil ten tým k tomu. No, moc právě ne, protože hnedka druhá lajna dostala gól a od té doby už se to sypalo. Takže nebyla moc příznivá atmosféra na střídečce? Ještě jsme se zvedli, nabudili jsme se v té třetí třetině a vlastně dotáhli jsme na rozdíl jednoho gólu. Takže se to úplně nepoložilo, to se nedá říct. Tak to je dobře. Jaký byl náhradní trenér? My jsme na to docela zvyklí, protože pan Sochora, který nás má trénovat, s námi byl tak dvakrát tuhle sezónu. Takže to je standard. Prosím? Jak to? Nemám ponětí, nepátral jsem. Asi pracovní vytížení, těžko říct. Nebo nás nemá rád. A tak je to lepší s ním nebo s Ťoupkem? Ťoupek byl možná víckrát než Sochy, takže těžko říct. Dobře, chápu, nechceš si k tomu vyjadřovat radši. Vy jste neměl příště za 500. Přesně tak. Tak chceš ještě někoho pozdravit na závěr, maminku, tatínka? Myslím si, že dlouho nikdo neříkal, ať si Jirka Jon vrátí z Kanady, tak bych poprosil, aby se už vrátil konečně. A myslím, že v to doufají všichni. Jaký nejlepší hráč týmu Raptors, jak se ti dneska hrálo? Tak myslím si, že jsme podali týmově dobrý výkon, takže pro mě dobrá hra. Na bruslích to nebylo úplně ono, ale padl tam gól, nahrál jsem na jeden, tak jsem spokojený. Tak jsi měl jeden gól a jednu asistenci. Jak jsi připravoval tento zápas, jak se ti tak povedl? Tak příprava nebyla velká, sobotu jsem se sundal, druhý den bylo blbě, což znamená hezká, ale dobrý. Kasper byl odlehčený na to? Jo, myslím si, že někomu ten alkohol i prospívá, tak je dobrý. Mohl bys říct nějaký moment, který se ti naopak nepovedl? Jo, tak jednou jsem tam táhl půd, mohl jsem rozehrát, když jsme tam 3 na jednoho a nechal jsem ho za sebou, no ale tak to se mi stalo docela často, takže jsem asi smířený. Nevadí, stane se. Mohl bys někoho pozdravit na závěr? Určitě chci pozdravit trenéra, který leží někde v nemocnici, 3 body jsou pro něho, takže ať se brzo uzdraví. Tak za tým Red Wheels Jiří Otoupalík, za tým Raptors, návrat Titána Tomáš Tuma. Tak jak byste zhodnotili dnešní utkání? Začneme k Raptoru. Tak začneme Jirkou třeba. Já ani nevím, co vám říkat. Takový zvláštní zápas. Ty góly tam napadaly celkem rychle. Proti Čepice. Zase u Red Wheelu ten výkon byl takový nemastný, neslaný. Začali hrát až posledních 5 minut. Vydali góly na 4-2, na 4-3. Jinak to nebyla žádná sláva, žádný nějaký větší tlak tam nebyl, ten výkon nebyl ideální. Myslím si, že Raptoři tam trošku žili víc na té 13-6 zatím. To je asi tak všechno, co bych tomu řekl. Tak Tome? Tak, my jsme dlouhou dobu s Jobkem přemýšleli, vlastně jak, že Raptoři byli na posledním místě, jak to doplnit a tak dále. V posledních dvou zápasech se ukázalo, že ten problém je někde jinde. Jo, v minulém zápase vlastně Ťoupek trénoval Raptory, výhra, jo, proti prvním. Dneska jsem trénoval já Raptory, výhra, jo, proti Red Wheelům, kteří jsou taky nahoře v tabulce. Takže zdravíme samozřejmě naše do nemocnice, ale je vidět, že v tom týmu to pořád je. Já jsem dneska jenom trošku rozfoukal ten oheň a kluci. Samozřejmě vstup do zápasu jsme ve 20. vteřině prohrávali 0-1, tak to není moc dobrý, tam bylo ticho jak v hrobě, naštěstí netka Jara Sochor tam Vekene vymetl, byli jsme zpátky v zápasu, pak jsme šli do vedení 4-1, drželi jsme ten zápas jasně ve svých rukou, ale pak přišla poslední pětinovka, zase zkrat místo jednoduchosti, tam najednou přišli výmyslí strašný a třepali jsme se vlastně až do konce, soupeř powerplay snížil na jednu branku a plať pánbou se to tam bouchalo a já jsem rád, mě ten zápas bavilo mě to trénovat zase Raptory a jsem rád, že to kluci zvládli. A můžeme teda někdy Aleše očekávat znovu na trenérském postu? Tak uvidíme, no tak řeší se to, Vítkovice odvolali Petra, že my bohužel nemáme moc kde brát, jo. Postavili bychom tam klidně ten kůžel, ale aspoň Alda to potom po zápase vybere, že? Takže já nechci nějak rozhovat, určitě tam nějak potřeba je, ale
On se do toho musí zeptat, není problém, my s Tjoubkem rádi ve volným časem třeba dáme nějaké konzultace, pomůžeme, jo, se sestavou, ale musí to chce dát po svým, tak musí se vymáchat a třeba jsme mu ten tým nastartovali a on už ho nějak doveze do cíle. Tak určitě. Ještě něco chcete dodat? Ne, já ne. Já si nemám co dodat, držím palce teďka Griffinům a těším se na poslední zápas.